A dobrý den, dobrý den. A tady vítám tady pana Eugena Sokolovského a vím, že, nebo dočetl jsem se, on že dělá vlastně tři věci. Že dělá režii filmovou, divadelní a ještě učí na JAMU. Tak já bych se chtěla zeptat vlastně, která z těch pozic je vám nejvíc, co děláte nejraději? No, já... Mohu? Můžete, ano, můžete. Já bych to upřesnil, to jste se mladý muži dozvěděl na nějakém internetu, Facebooku, tohle vše? Ano, ano, na internetu. No, tak oni tam není všechno pravda, protože já pouze jsem režisérem v televizi, jo. Učil na JAMU můj otec, téhož jména, a divadlo dělal taky můj táta. Aha, takže vy vlastně filmu děláte, ale? Ano. Aha, takže divadlo vůbec ne? Ne. Aha, takže vlastně, takže vy děláte televizi, a učíte, už neučíte teda? Neučím, učil jsem jenom asi jeden rok, učil jsem, pravda to je teda, učil jsem pana režiséra dnešního, pana Morávka. Natočil Nudu v Brně například. Jo? Tak toho jsem učil. A už byl blázen tenkrát. No tak... A teda v té filmové režii, tak vy vlastně jste dělal režii k filmu Sněžný drak. Je to pravda? Ano. A vlastně, proč jste si vybral zrovna tento scénář? No, ten scénář mě byl nabídnut, ano, jaksi dramaturgie, já nevím, jak se tomu říká, prostě televize mě nabídla tento scénář, jo. Ten scénář byl velice komplikovaný a v podstatě se nedal natočit v té původní verzi, ano, a tak... jsem ho malilinko upravil, aby se to dalo natočit a výsledek je ten, co teď je. Jo? A tak já se vás zeptám, vlastně ten film Sněžný drak, byly tam nějaké problémy při tom natáčení, stalo se vám něco zajímavého? No tak při každém natáčení se něco stane. Tak stalo se nám, že hlavní představitel prince, toho sněžního draka, si zlomil ruku 14 dní před natáčením, protože cvičil jízdu na koni, kde měl na koni hrát. Jo? No a kuň ho zhodil a opravdu mu zlomil tak moc ruku, že mu ji museli zdrátovat. Jo? Ale protože v tom filmu ho král střelí jako draka do ruky nebo do křídla, tak to chvilku nevadilo a já jsem to risknul a točil i se zlomenou rukou. Jo? Takže ale už je... Ano, už je v pořádku. Povedlo se všechno a během toho natáčení on se tak vyzdravěl, že potom už normálně s tou rukou mohl aspoň takhle hýbat. On ji nedal víc než takhle jako. Jo. A potom už dal tak asi ruku. Jo? A vy jste vlastně učil na té JAMU, že jo? Je to tak? A tam je skupina vlastně, nebo je tam obor pro neslyšící? Ano, já jsem točil s neslyšícími, o nich film jsem točil. Jo? Aha, a jaký jste z toho měl pocit? No, nádherný. Oni dělali divadlo. V Brně existuje, já nevím, nevím přesně, jestli to je pod JAMU, teda přesně, jo, ale učí tam, ty neslyšící učí jedna částečně neslyšící a ta je z JAMU, jo. A oni hráli nádherný divadlo, úplně krásný, jo.
Aha, takže když jste vlastně se zeptal s neslyšícími, viděl jste, že vlastně znakují, tak umíte něco, nějaké znaky třeba, že byste nám mohl ukázat něco? No, nevím, jak se to přesně nevím. Tak to nevadí. Omlouvám se. Ne, to vůbec nevadí, to nás zajímalo. Ale je pravda, že točil jsem s neslyšícími i takovou věc. Oni mají ve Vranově nad Dyjí se nějaký seminář bývá pro neslyšící a tam točí filmy pro ostatní neslyšící, jak mají co říkat správně, jo? Jak to mají ukazovat. Takže tam jsme točili takový ty přesně tu znakovou řeč, jo? Ale to víte, já už mám Alzheimer, já už si málo pamatuju. Ne, vůbec ne, ale mám vůbec děkuju za rozhovor a potom na úspěchu práce. Děkuju a jenom to, co jsme točili s neslyšícími, bylo pro kuře tenkrát, ta akce, jo, jak se dělá pro kuře, tak to bylo. Děkuju. Děkuju. Děkuju.